strana 0 prázdný obdélník cvičení 3 přečteme si zadání spočítej a napiš nakresli spočítej a napiš máme zde znázornění a k těm znázorněním budeme psát a počítat příklady první znázornění tři prázdná kolečka a k tomu byla přimalovaná dvě plná kolečka píši příklad 3 jako 3 prázdná kolečka A nebo plus 2 plná kolečka 2 rovná se dohromady 1, 2, 3, 4, 5. 3 a 2 rovná se 5. V řádku další příklad. Zde jsou jenom prázdná kolečka, to bude zajímavé. Takže začínáme od prázdných koleček 4. A kde jsou plná kolečka? Nejsou, tak když nejsou, tak nejsou. 0. 4 a 0 rovná se 4, jenom ta prázdná kolečka. 4. 4 a 0 rovná se 4. Druhý řádek. Kde jsou prázdná kolečka? Já nemám s čím začít. Tak když tam nejsou, tak tam nejsou. 0. 0 prázdných koleček. A 3 plná kolečka. Ty tady jsou. 0 a 3 rovná se. Nejsou tady prázdná, jsou tady pouze ta plná 0 a 3 rovná se 3. A zde je to podobně. Žádné prázdné. A 2 plná rovná se, ano, jenom ta plná. 0 a 2 rovná se 2. Tak, zkusím si vymyslet příklady. Jednou, jenom samá prázdná kolečka, jednou samá plná. Tak, napíš takhle a udělám k tomu příklad. Takže mám tady prázdná kolečka, začínám s prázdnými kolečky, ty mám dvě. A plná jsem nenamaloval. Mm -mm žádná nula. 2 a 0 rovná se 2. Je tady podobné, ale tady je 0 a 2. Mhm. A teďka tady. A já si sem dám jenom jedno. Jedno plné kolečko. Takže prázdné nemám žádné. 0. A plné jsem k tomu domaloval jedno. Rovná se Jedna. Tak pozor, kdy je 0 na začátku a kdy je 0 jako druhá.